a Honza. Tak máme tu první minutu, jestli budete chtít zvečku, bude to chtít ještě přitlačit do toho finiše. Karenko, dělaj! A motorkaři? Víš, co to je vlečka těma? On je otázka. To je horce jak ty. Mládí se zkaží, je dobrý. Minuta 30 byla, ještě by se to dalo stihnout. Jo, pojďme. Kdyby tam taková hustvárna. Zubatkej zladej. Ještě kuse. Pojď. Target, pojď. Poslední pár minut. Jo. Už to bude, jo, pojď. 2.17. Dobře, super, to si zaslouží potvrz. Na cení, obrovský, super. Karenko, je super, baba. Jak šikovný. Takže to bude třetí soutěžící.